Zapište si do diářů datum 11. května 2024. Motorkářský klub Yamaha Star Czech Republic ve spolupráci s městem Orlová zve všechny motorkáře a milovníky motorek na 16. ročník žehnání motorek, které proběhne v římskokatolickém kostele Narození Panny Marie v Orlovém městě. Sraz je naplánován mezi 9:30 a 10:00 u restaurace a penzionu Lutena v Dolní Lutyni. Trasa jízdy povede přes Dolní Lutyni, Bohumín, Rychvald a poté končí příjezdem na Staré náměstí v Orlové 1, který je plánován před 11:00. Pozor, pro prvních 150 motorkářů bude nachystán guláš zdarma. Dorazte na Staré náměstí v Orlové, tato podívaná bude stát za to. Pro účastníky i širokou veřejnost je zajištěno občerstvení. Těšíme se na vás!